Já jsem teďka v Semilech. A proč jsem v Semilech? Je tady ferata. Tady moc pěkná ferata. Já už jsem dělal jedno video z Děčína. Děčín je asi největší ferata, Pastýřská stěna. Ale tady v Semilech je ferata Vodní brána. Já jdu k té feratě teďka po žlutý. Je to jakoby nahoru, na tu skálu. A nenechte se zmást. Správná cesta je k té feratě podél vody, kolem garáží, po modrý. Já jdu po žlutý, že chci udělat nějaký záběr, nejdřív ze zhora, co vlastně člověk uvidí, když vylezí až nahoru. No, čím je tady ta ferata tak unikátní, že sem stojí za to jet? No, za prvý není to daleko od Děčína. A na jednu stranu je dost podobná od Pastýřské stěny, která je v Děčíně, ale ten charakter té skály je jiný. Ty feraty jsou i docela vysoké, já myslím, že taky bude mít ta skála ke 100 metrům. Takže ty tři cesty, které tam jsou, tak jsou docela výživné a myslím si, že tady u nás v republice to asi nemá nějakého dalšího konkurenta. Děčín je větší samozřejmě, ale tady jsou prostě tři plnohodnotné stěny cesty, jako by byly v Děčíně. Pak ještě dlouhá je vlastně v Bechyni ferata, ale to má zase úplně jiný charakter. To je převážně vodorovné vlastně. Ty cesty jsou tady tři obtížnosti. Jednoduše zleva doprava, lehčí, středně těžká, nejtěžší. Myslím si, že to je jako začátečníky, tak pro pokročilí. No a mě se charakterem z těch ferat, co jsem navštívil, tak se mi líbí. Tak jsem pod feratou, jsem tam přišel ze zhora vlastně. Ze zhora je oficiálně cesta, kudy se dá sejít, když se ferata vyleze. A pak začínají tady cesty, tady se nastupuje. Thank you.
No tak sami jste viděli, že jsem nakonec zvolil tu prostřední červenou. To je tam, jak jsem prostě zdržoval, než jsem se připravil, jak se to tam naštosovalo. Takže abych měl relativně volnou cestu, tak jsem šel tu prostřední. A není úplně lehká, není triviální. Teďka už snad konečně dojde na tu fialovou. Thank you.
jestli si to pamatuju dobře, tak tady ta závěrečná část, ty fialový, tak se pak nahoře rozdvojuje. Je tam ještě těžší část a trošku lehčí. Přibližně to je tak v poslední čtvrtině té cesty. A ještě nevím, jako kterou půjdu. Řekl bych, že to je tak na úrovni, ta těžší, že na úrovni těch nejtěžších v Děčíně asi. Je tam zase takový těžký prvek. Jo, tak vám ukážu asi tu těžší, myslím, že ta těžší je doprava. A jinak ono obecně, co se týče srovnatelnosti s Děčínem, ta skála je tady jiná, ale taky se za ní dobře chytá. Cesty jsou asi, tady ta fialová je asi dlouhá třeba jako ty v Děčíně. Co se týče náročnosti, zase asi taková střední náročnost. Ten Děčín přece jenom má trochu jiný charakter. Taky je to nad vodou, taky je to relativně kolmá stěna. I když tady je to možná víc členitý, víc různých prvků. Je tady víc zelení, není tady město. Ale zase v tom Děčíně je nějakých, nevím, skoro 20 cest. Tady jsou 3. A člověk je rychleji zdolá, když tu feratu vyleze, ale to průší kopec, je takový nepříjemnější trošku. No, a co je dobrý, tak obecně tady jsou na tom kraji spousta různého věžití, spousta různých zajímavých věcí, přírodních scenérií, český ráj tady blízko, Děčín tady blízko, prostě tady je to dobrý. Tady na vrcholku bych se s vámi rozloučil, byl jsem tady jenom 2, tu třetí, tu první, tady bude čekat na vás. Je to skvělá ferata, je to blízko Prahy, blízko Děčína, dá se to spojit. Určitě mi dejte do komentáře nějaký tip, třeba na nějaký jiný feraty další. Byl jsem v Bechyni, Děčín, Slaný, Semily, pak ještě na Moravě velká nebo malá dohoda, teďka nevím, ale tam to asi bylo ve výstavbě, takže možná, že teďka už to tam třeba nějakým způsobem rozšířili, možná, že je tam hodně velký, co by mě to zajímalo, jak to vlastně vypadá na té malé velké dohodě. No a nebo nějaký ještě další, určitě tady ještě spousta v republice. Tak jo, nic za sklídnutí a těším se do dalšího videa. Mějte se, ahoj.